Pavle, máš rád přírodu, máš rád Šumavu? Samozřejmě to říká každý, ale já ji mám obzvláště rád a jezdil jsem vždycky do přírody a měl jsem chalupu u Jánských Lázní, takže v přírodě je člověk tak trochu sám. Sám sebe trošku objeví, trošku je samostatnější a příroda mu taky ukáže, co všechno umí. Myslíš si, že přírodě se má pomáhat, anebo si má pomoct sama? A příroda je na tom dneska tak, že ta civilizace je pro ní silná káva. Takže se musí přírodě pomáhat, protože dostává děsně zabrat. A jak je vidět na mnoha příkladech, tak mnoha lidem je to úplně jedno. Což tedy jako není dobře, protože příroda se umí mstít a možná, že nám ještě pěkně zatopí.